nejlepšího hráče na internetu fanoušci vybrali Luku Časara. Gratuluju, Luko. Jaký je pocit po takovémhle zápase? 7-1 čekal se možná vyrovnanější duel. No, zápas je byl docela vyrovnaný a tak dali jsme góla, možná by prohráli, tak byli jsme lepší a tak čekali jsme trošičku vyrovnaný zápas, ale jsme vyhráli, tak super. Pro vás osobně dával jste gól poměrně z velkého úhlu. Čekal jste, že to může projít? No, já jsem to zkusil, co jsem koukal, kde byl golman, jsem řekl, držím palce, da pojde v gól, tak byl jsem hodně, jak se řekne, lak. Štěstí, tak. Dnes asi hodně budete děkovat i golmanovi Michalu Kotoučkovi, protože ten, aspoň podle mého názoru, fenomenální. Klobúček, nemůžem nic říct, jenom klobúček, to je paráda. Pro mene, co jsem najlepší brankář tady v Čechách. To utkání samozřejmě vás posouvá zase dál. Je to možná i v tom, že v posledních utkáních se vám dařilo? Tak chceme být čtvrtý, protože potom nemůžeme hrát s Tatranom, Boleslav a Chodovom, tak to by bylo paráda. A je všechno vyrovnané, tak máme cíl, da půjdeme v playoff a potom uvidíme. Držím palce a gratuluji k zisku Extra Hero. Děkujem.